Ahoj, ahoj, ahoj lidi. Dneska uděláme si takovej menší tutoriál o řadící páce. Budu dneska řadit, vemem takovou krátkou trasu. Řadím na G27. Potom, pokud to půjde, tak udělám ještě druhý díl, jak byste věděli, jak se řadí s tím. Jinak, jak se všimnete, přehazuje se mezi jedním převodem až trojkou nebo čtyřkou, takže kamion jinak normálně vždycky jezdí jako na 2 převody a dělá se dělení jako vyšší řady a menší. Zkusíme udělat to. Zkusíme teď jet s tou vyšší řadou a uvidíme, jak nám to půjde. Jinak už jsem si vzal náklad. A už zpomalíme. Jinak to natáčím docela rád. Uvidíme, jak nám to půjde. No, je lepší tak nějak řadit více, než nic. Tutoriál je to, jak by se mělo správně řadit u řadící páky. To je ještě 50. Jinak jedu singlu. No, vemem to takovou. Předem se omlouvám za, pokud by náhodou jste slyšeli takovej horší hlas u mě. To je z toho důvodu, jak mám docela rýmu. A co vám ještě tomu můžu říct? Jo, pojedem 600 km. A pokud to vyjde, tak vám na foťák nebo na něco ještě ukážu, jak se přesně řadí. Ještě to musím vychytat tak nějak, tak jak bychom měli. Ale vidíte, už můžem. Omlouvám se za tohle, jak jsem neudělal. Jinak po popisu videa budete mít, jak se k nám klidně připojíte do skupiny, pokud budete chtít. Jsme jinak kamionová doprava, jsme dobrý kolektiv. A pokud jste už viděli předem to video, třeba to video, jak se máte k nám třeba připojit, tak bude tak jinak jsou nový pravidla od 15 let.
vidíte, i pro mě osobně se trefí do té rychlosti. Na řadičce. Tak co? A jinak, pokud byste se divili, a to už nestihnu. A tak, nechci lagy. Jinak, tohle bude trochu delší trasa udělaná. To, co tady všechno uvidíte, tak nějak... Jo, to jsem chtěl říct. No, jsem zvědavý, kdy udělají tu 1.16 na multiplayer. Tohle ještě jedu upozorňuji na 15. Jo, svítí vůbec? No, zatím ne. Pokud by se vám to náhodou líbilo, tak uděláme klidně s vámi nějaký tutoriál. A vidíte, podřadil jsem, nebo zařadil jsem blbě. No tak, žádný lagy. Jinak, přes co to natáčím Fraps. Nevidím tam. Myslím si, jak to dopadne asi dobře, tahle cesta. Nebudu hlídat, jak to bude dlouhý. Co vám na to můžu říct? Rád jsem si ještě pro jistotu tak nějak malou cestu. A vidíte, už zase to nedodržuju. Jinak budu se snažit tak nějak dodržovat rychlost až tak. Pokud by tam náhodou byla nějaká menší odchylka, tak se předem omlouvám. No, co se týká řadičky G27, je to železo a plast. Takže jako jak se tomu říká, spojka a brzda úplně superový, uvidíte sami potom v tom dalším. Aha, wow, tak. Jo, už jsem se trefil. Děláme menší řadu. Ne. A my se nechcem šinout. Co? Vidíme, uvidíme. Víte co? Zkusíme to. Ale už by to nemělo být předjíždění. Ale ještě podle pravidel by to platilo. No vidíte, jak nám to krásně jede. A tak. Jinak... Co to můžu říct? Je to solidní volant. Já bohužel mám takový nacípaný hlas, takže bude asi menší zábava. Trošinku zrychlíme, malinko.
takže nevím, jak dlouho se to bude natáčet. Vydaný to budete mít asi skoro hned. Dneska je pátek. Zkusím to do večera, do pátku vydat. Chtěl jsem tak nějak si brát i menší zakázku. Potom další věc, u nás ve skupině, kde je vydání, jo. U nás ve skupině jinak potom zapisujeme náklady. To vám ukázal vlastně Dany, náš dobrý uživatel Dany. Vám ukázoval, jak se zapisuje, nebo jak se máte zaregistrovat. Jo, na 8 pojedem. Pokud byste potom chtěli náhodou tutoriál, jak se nastavuje ten volant na to řadičku, třeba na to dělení. A? Jako není, no tak. Není problém, můžeme to udělat. Co vám tomu můžu říct? Stačí mít opravdu synchronizace nohou. Opravdu musíte, pokud chcete přeřadit, musíte spojku. Zkusíme ukázat. Jo, nebudeme předjíždět. Trefíme se do rychlosti. Možná jo. Předem se omlouvám za vyšší rychlost, jak teď uděláme. Ale nechci zase, jak by to bylo to video trochu delší, takže ale uděláme si jakový super video. Už kamion má 12 rychlostí, takže uděláme si jakovej, teď chvilinku uděláme vyšší rychlost. Vím, jak by se to nemělo, ale zase jsme na dálnici, tam bylo 80 na tou. Dobrý. Zkusíme tak nějak. A vidíme, jak se nám to seká. Jinak jo, jsem měl vlastně rozsvítit. Jinak se čeká na super mapu. Nevím, jestli by to mělo být, ale dobrý. Jinak čekám taky na super mapu. Na takový DLC se čeká. No jinak, pokud byste se k nám chtěli přidat, není to žádný problém. Základně musíte mít originální hru. Moment, já si jen přeřadím blbě.
Pokud byste chtěli, natočíme ještě třeba úplně jinou hru s taky řadičkou. Ale jak tam vyřešíme, jak byste to viděli? Jedině uděláme, jak byste viděli. Jo, jinak ten volant má 900 stupňů. Proč jste dlouho neviděli ode mě video? Tam budou asi časté otázky. Z toho důvodu, jak prostě měl jsem problém s mikrákem, se šumem. A pokud by ten šum tam ještě byl, tak to ještě doladím. Jinak multiplayer mě baví víc, co se týká takhle ježdění. Víte co? Musíme tady jet trochu slušněji. A jak se všimnete, já mám taky docela problém se trefit do té rychlosti zatím. Jo, neprší. Jinak, ale vidíte, dneska nám to jde docela rychle. Nám to jde docela rychle, takže snad dáme i menší tutoriál. To je, jak vypadá volant. Jinak já mám volant nastavený úplně všechno naplno. A už jsme málem způsobili bouračku. No, co vám na to můžu říct? Doporučuji tak nějak, pokud chcete jezdit, mít aspoň na ten volant ponožky, na ty pedály. To z toho důvodu, protože pedály jsou železný a je to potom docela i znát. Ale nechápu, proč se nám to seká. To by se vůbec nemělo. No, jinak potom během tutoriálu nebo videa co? Pak máme tu správnou rychlost a na 500. Tak, teď si dáme menší řadu. Vidíme, jestli se tam trefíme. Ale zdá se mi, jak je to moc. Zdá se mi, víte co, vyzkoušíme. To mi já se kouknu, jestli někde bude moc zastavit. Zkusíme si rozjíždění s malou řadou. Na to se uvidí, no. Jo, takže základní pravidlo. Zase zpomalit. Dát si takový menší odstup od nich. Správně kamion by měl jezdit 80. Ale po dálnici
necháme menší. Co? To je špatně. Tak. Jo. Bude benzínka, takže ji budeme stavět. A jak se všimnete, teď jsem si přeřadil na takovou. Vím, jak se to nemá takhle, jo? Parkovat. Tak a teď si zkusíme přeřadit na 1. Takže teď bude 1, 3, no tak 5, 7, 9, 11. To je malá řada. Zkusíme se na tom rozjet, uvidíme, jestli to půjde dobře pořád. Uvidíme, jak nám to teď půjde, jo? Vidíte, ten kamion se tak nějak rozjíždí. Moc se tomu moc nechce. Ale jedem. No a už jsme na konci. Takže dáme vysokou řadu, aby to bylo zábavnější. Jde o to, já doufám se, že to video nebude tak až dostatečně dlouhý. Pokud by se vám náhodou tom videu něco líbilo, chtěli byste se na něco zeptat, máme chvilku bez pravidel. Zase. Protože se docela těším na... Jinak nestříhám mi vůbec videa, tak jak prostě vylezou, tak vylezou. Jako tutoriál na mém kanálu je to asi první, no druhý. Uvidíte sami, je to tutoriál udělaný speciálně na řadící parku. Jedná se o to hlavně, jak prostě pár lidí, nevím jestli to natočili, ale je to z toho důvodu, jak jsem si tak nějak s kamarádem řekl, jak prostě, jak bychom mohli možná natočit takovýhle tutoriál. Vím, je to blbost. A nevím, pokud napíšete do popisu videa, jak se vám to bude líbit, tak možná další díl multiplayerů dáme s naší skupinou, co jezdíme. A pokud jste se všimli, proč mám takový speciální lak, tak to je naší firmy lak, nebo našeho klanu, Mezinárodní kamionová doprava Brno. Šéf tam je Zdeněk a já jako Kamil jsem zástupce. Přijdete na TSko a není problém prostě vás přijmout do firmy. Ale teď od nových pravidel, už jsem to tady asi jednou říkal, budete mít trochu větší problém. Berem od 15. Nevím, ale zase pokud se někdo za vás zaručí, jak opravdu umíte jezdit a opravdu
dokážete dodržovat pravidla, tak dalo by se snad říct, jak byste snad mohli do firmy, ale nezáleží to hlavně na tom, zase záleží na tom, jestli by se to dalo. Jinak neslibujem. Pokud byste si teď řekli u videa, jo, super, dostanu se tam, pokud někdo mě zná. Já sem kouknu. Ano, už tam budem. Jinak nechtěl jsem zrovna jezdit moc pod mě, ale bohužel tma je tma. Víte co, tak ještě chvilku pojedem rychleji a potom zase zpomalíme. No co tomu řeknu, plánuje se možná, jestli ten zvuk vyjde, bude to tak nějak dobrý. A víte, už nedodržu předpisy zase, takže se věnuju povídání. A vidíte, máme hned zelenou. A kdybyste teď slyšeli takhle řadičku, tak jsem měl docela problém hledat rychlost. Jinak dokončíme zakázku a jdu to hned udělat na YouTube. Nesej mi. Jinak nevýhody. A vidíte, budeme mít zelenou. Urá, tak jdeme na menší. Teď si přehodím na větší. A netrefa. No tak. Teď se na konci netrefím, jo. Pokud bylo zábavný video, dejte tam like, dejte odběr a snad u dalšího videa. Je to docela někdy i sranda řadit. Ale možná... No a pro ty, který... No tak. Nesekej se mi. Tak, jinak pro ty, co vydrželi. Asi nejlepší překápko couvání. Takže, pokud se někdo náhodou diví, proč mi to třeba trvá tak dlouho se zařadit, jo? Uvidíme sami, jak nám to půjde. Asi tam nezacouváme konale. Ale my jsme šikovní lidi. No, tak se předem omlouvám, to se mi moc nepovedlo. Zacouváme si krásně. A jinak... ještě. Jinak děkuji za vaši pozornost. A já si tady ještě aspoň něco píšu. A budu se snad těšit u další zakázky. Nebo u dalšího videa, který prostě
zkusíme udělat. Vidíte, měli jsme všechno dobře, úroveň, všechno je tady dobře, takže jako já si myslím, jak jsme to dneska při tomhle způsobu udělali hodně dobře, takže si myslím, jak se nám to dneska dopadlo dobře. Pokud byste se chtěli třeba zeptat na nějaký detaily, co se týká třeba, protože hodněkrát se nám stalo, jak některý lidi asi neví, jak se zjistí tak nějak ten postup, jak jezdí. Pokud byste chtěli do toho si to takhle nějak naučit, nebo pokud někdo náhodou nemá Eurotrack a chtěl by nějak třeba vědět cokoliv, tak je tady možnost, můžeme se třeba někdy domluvit na tom, jak prostě, si říkám prostě tak. Jinak děkuju za hodně velkou pozornost. Tohle video snad doufám bude mít nějaký ohlasy. Pokud ne, tak se budu docela malinko zlobit. Ještě vám ukážu, jestli to tady někde mám. A vidíte, my jsme si mohli taky zapnout i světýlka. Aha. Jo, aha, my máme 6. Tak to jo. Takže loučí se snímek s váma Kamiou a svůj kanál Kamilovo. A zase máme 6. Chybičky při řazení. Dají se taky hodněkrát poznat. No, já hlavně děkuju za to, jak jste vydrželi při videu, takže já se jinak musím s vámi rozloučit, tak se mějte hezky. Škoda mi to teď nevyšlo udělat tady takovou naší profilovou. Sorry. Bohužel se s vámi musím rozloučit, takže mějte se hezky a při dalším videu, třeba i s tím, jak už byste viděli ten volant praxi, tak no tak nemáš se zapínat. Tak se mějte hezky a čauky.